Vítejte u videa z fotek z různých rally roku 2018. Takže první fotka je tady ještě před technickou v roce 2017. Je to Hrášek, Škoda 130. Jak vidíte, ještě nemá rám. Já vám to přiblížím, abyste to viděli. Hop. Ještě tam není rám. No, snad to vidíte, že tam rám není, je to dobře vidět ve okýnku. Takže tak, já to zase srovnám a jdeme na další fotku. Tady je fotografie, jak je Jirka šikovnej a tu škodovku, kterou jste viděli na minulý fotce, takhle v roce 2018 na jaře rozbil. Ale pozor, pozor. Ta samá škodovka, jenom o 2 měsíce později, vypadala takhle. To je ona. Tady to je v kempu, nebo jakože v depu, podbrdskýho setkání legend 2018. Tady vidíte tu zelenou svinu a tady Vilíka. Škodu 130 LR a ta zelená to je Škoda 130 L. Jdeme na další. 130 LRO, 130 LKO. Hrášek, ta zelená svině. Vidíte, že ze předu to vypadá podobně jako ze začátku, jenom tady ty dvě víc přídavných světel. Opět Vilík, Škoda 130 LR. Ten teda pod Brdskou nedojel. Ten skončil asi 2 kilometry před cílem. Zde vidíme Trabanta, krásnýho. To je ještě ten první model, ty první modelový vozy, ty byly ještě dobrý, pak už se začaly vyrábět šupky. A jdeme dál. Dál tady máme, myslím, že tady to je na... Jo, tady to je Janovický slalom. Co to byl, ty vole? To není Janovický, hej, co to je? Jo, tady to je, já jsem se splet, to není tam to, co jsem říkal, ten slalom, ale tady to je XXVent Rally Pačejov. Jdeme dál. Opět XXVent Rally Pačejov, ta zelená svině. Tady je... Tady to už je vážně kemp, tady to není depo. Tohle je kemp Rally Pačejov. Tady vidíte Robinovo Subaru. SPZ-ku vám ukazovat nebudu. Jinak Subaru, že jo? Poté dále vidíme Piču, Renault Megane, 16 ventil, Škodu Favorit, v celkem pěkném stavu. A tady to je oktávka. Jinak tady to vozítko, to je můj sen si pořídit, teda s náhonem na všechny 4. Tady máme, jak se minulý rok, vlastně v roce 2017, změnili jízdní skupiny, jako jízdní týmy, tak Jirka si místo Kikiny vzal svýho syna manželku Páju Valešovou, tý patřil právě ten Megane, logicky. Tady je Makacin Motorsport Karkulka. Je to při rally podbrdský setkání legend 2018. Tady vidíte Makacin Motorsport Service. Pochopitelně tam nesměla chybět moje samolepka bez komprese. Bez komprese, bez komprese. To je srdcovka.
Konečně. A to je konec sezóny 2018. Já doufám, že se vám videjko o sezóně 2018 líbilo. Pokud ano, dejte like a odběr, mějte se krásně. Komentujte, sdílejte. Čau. Jinak takhle vypadalo to vozítko při opravě. A tady mám, tady si vyrábím pořádný intro. Takový menší. Už mám jeden podklad. Takže jo, mějte se krásně a čau. Ale jezděte s Mírou, jo. A pokud je Míra nechcenej, tak jezděte s Petrem a Nikolou. Mějte se krásně a ahoj.